Tento pořad vám přináší streetový model tenisky Adidas Nike Goga. Je specificky vyvinutý pro noční dobrodružství. Vysoce reflexní prvky se postarají o viditelnost, technologie Boost pak o vaše pohodlí. Najít jogger seženeš na adidas.cz. Dámy a páni, vítam vás pri novom dieli TMCZ. Dneska sa znova pozrieme na Mag Con, vypočujeme si nový Hasanov album, pozrieme sa na trailer na Men in Black, YNW Melly pôjde do basy alebo rovno na smrť, Rytmus a jeho repiky starej matere číslo 22, Hugo Kafumbi sa zapája do beefu, Supreme a 25. výročie ich boxloga. Ďalej sa pozrieme na mobily a hry, novú hudbu a ako vždy aj nadchádzajúce akcie. Tak poďme na to, pani. Mag Con, máme tu ďalšie informácie, asi tá najzásadnejšia je prvé meno z line-upu na afterparty a je to... Redzet! Ne? Stein20Z. Jo, ale... Dali pazajo. Daj, to vypípaš, bracho. Ale každopádne... Spousta hostů tam bude, já jsem něco... Ten recept je pravda těž, ale to ještě zatiaľ nikdo nevie, takže to je exkluzívna info. A Stein je tiež pravda, takže budeme tam mať nejaký ten metalovo ladený rap a troška taký zase lightovejší. Budeme tam mít ale zároveň i grime, budou tam totiž... bude tam vlastně The Mac Crew. Bude tam Hej, 420! No a teraz hulit nemůžeme, lebo točíme. Jasný. Nebo to pauzneme a pak to... ne, poďme ďalej. No, lístky sa dajú kúpiť na GoAute alebo aj v Magmarkete už máme nejaké vytisknuté pre vás a budú samozrejme aj na mieste, ale budú drahšie na mieste, budú za 400, podľa všetkého to zatiaľ vyzerá. Takže určite, keď chcete prísť, tak si kúpte tie lístky v predpredaji, odporúčame. Čo furt kúkáš? Jakože ti už dlouho po 4.20? No, už to nestíháme asi. Každopádně, jak říkám, bude tam Explicit Sound, bude tam The Mac Crew a každý vlastně z The Mac, nebo jakoby DJs, budou tam vlastně čtyři hlavní. Tak to bude mít tak jakoby rozfázovaný a každý vlastně bude mít nějakého svého hosta. Ale otázka je, jaký ti speciální hosti budou? Či bude Pohyb Live? No tak já myslím, že vzhledem k tomu, že to je naše akce a vzešlo to na našem kanálu a bude tam jakoby prostor na to a tohle, tak bychom to asi mohli dělat. Tak myslím, že teraz první 400 lístkov si predal podľa mňa na bombu, tak to. Tak jakoby, kde jinde tohle zažiješ, víš co? Já jsem to tady v Praze ještě live nedával. Ne? No nedával si myslím. Iba ne, na něčích undergroundových akciách. No v Příbrami jsem to dával a pak jsme to dávali v Košicích, že? Když jsme byli se Slimsem. Protože tam to asi tak už jako, nevím, tak tam nedám, no. Dobre, a ináč keď sa bavíme o novej hudbe, tak Hasan má nový album vonku, počúval si to? Slyšel som Hasan nový album, úplne top. Je to super, no. Je jeho debutový, ja som si není istý, či už akoby niečo predtým. Už měl předtím, bolo, že ten ale jasne. Ale jakoby... tento je taký prvý, jakoby víc profi, jakoby, jo, víš, že tohle to už prostě ten univerzál, víš, co se tam nějak podepsal, hlavně D-COP nějak, co se týče jakoby zvukovou část. A i Konex vlastně, co víš, bez něho by se to neobešlo, víš co, to je asi ta největší. On Konex jakoby doznatlo spravil, hovoril. No, on tam dělal ten mix master. To asi nedobil, on to asi robil D-COP, ne? No, jakoby ten finální master si myslím, že jakoby dělal D-COP. Ale ty tracky a takhle, jakoby si myslím, že... No, určitě robil beaty a veľa pomáhal, podľa mňa aj v štúdiu s nějakými vecami a takto. A jako... kope to šlape to, no. No, já si myslím, že hodně dobrý. Hlavně jakoby ten sound je hodně originální. No. A přesně, když třeba na Slovensku vezmeš, já nevím, Kánc, který se jakoby definují nějakým žánrem nebo takhle, že prostě je pro ně specifický, tak si myslím, že přesně Hasan má tady u nás v České republice taky jako takový podobný. Ne, jo, že, ale jakoby má svůj osobitý styl. Jo, a jsou vlastně ty tracky dost jakoby odlišné, yes. Ale že jakoby nesplývají do jedného, že... Můj favorit je Avokádo. Avokádo se mi líbí. A to přitom Avokádo nemám rád normálně, ho moc nepapám a takhle se mi líbí. Teda. Já to ještě nemám napočúvané, ještě nemám favorita. Ale zatiaľ som počul, čo som počul, bolo super, no. Spousta hostů je tam, Karlo, samozrejme Milion Plus, Sheer, Kellen, Yzomandias. Podľa mňa ten album, čo vydával Hasan predtým, tak bol ešte s tou crew RFTS. Přesně, no. Na featoch boli takí jeho feláci a teraz tam majú tú rapovú smotanku. Tam bol takový ten PTF, to boli chceme PTF. Jo, PTF, no, takhle. PTF, no. No iné čo na to hovoríš, že akoby Milión Plus je momentálne na nejakej špičke rapu, alebo ovládajú scénu viac menej? Hele, myslím si, že ještě furt oproti Slovensku jsme jako tady v České republice na tom trošku hůř, protože přijde mi, že co se týče i mainstreamu a rádií a všech možných, tak prostě přece jenom furt se tady víc hrajou takový ty Krištofy, Mandraže, já nevím, Slza a já nevím, prostě všechny takovýhle věci prostě. A zároveň jakoby už kromě takových těch slavnějších, Ektor, já nevím, ty někdy Paulie Garand, víš co, Lukáš a takový to Yzomandias, víš co, že tady to u nás v Česku tohle ještě úplně není takhle, jako že by to bylo někde. A myslím, že právě ale Milion Plus jsou právě ti, to, aby, přesně no, aby že zrovna její hudba je taková, tak, která už jako bývá více mainstreamová a už se to jako vyhrává. A ty mladí dneska už nechci počívat úplně ten rok, podle mě. A celkově si myslím, že jakoby to není tak, jakoby, že všechny ostatní a labely a takhle tvoří a myslím si, že tvoří dobře a mají tam určitě nějaký dobrý interprety a takhle, ale prostě to M+ to v dnešní době dává hodně jakoby, takové té profesionální dráze, nastavuje takovou tu... A robí jakoby to, co vo světě fičí. Asi to je super, jakoby, to je super, no. Jako ten když... americký rap dneska znie už skoro takisto, jak ten český, vieš, že predtým tam bolo nějaký rozdiel pár rokov a teraz už to je v podstatě skoro to isté. No jasný. A myslím si, že se jakoby starají úplně po všech stránkách, víš, jakoby jak po vizuální stránce, tak po jak, takové, prostě tak, jak normálně, jak firma, jak rodina a všetko prostě a funguje to fajn, no. Yes. No ale nedávno jsem byl i co se týče jako jiných labelů nebo takhle, tak jsem byl na premiéře videoklipu Paulieho Garanda, kde vlastně hostuje Maniák a je tam i MC Gay. A dělala to Mystica Products, jsou to prostě takový videoklip. Jo, taky to jsou Slováci? Asi jo, ale oni robili taky fakt mega dobrý, hodně dobrý, jako MC Gay tam, snad pobije, no, on tam pobije sám sebe a rapuje tam na sebe. Vy přišlo mi to jak trošku taková Kendrickovka, co se týče jako videoklipu nebo takhle, tak úplně super, jako by fakt. Jaký Kendrickov klip ti to připomínal? Jakoby já mám v hlavě úplně jiné asi Kendrickový. Asi jo. Tak já si takový ty, kde se tam jakoby já nevím, no, takový ty s efektama a takhle, kde si jakoby s tím hraje, chápeš. Takže jakoby oni tam, ale zároveň co se týče maskování. No víš, oni robí právě ty masky a nechutnosti a tam pochovali Wondera a takéto věci. No a oni tam mají taky, že ruce tam z robu, ze země, masku tam nechce zvídat. No jinak jakoby je to také dost filmové a teraz ten nový Men in Black ide do kina, alebo byl nějaký jeden z prvých trailerů, vlastně spraví to tak, že tam hrá místo Willa Smitha ženská. Ta černoška, čo hrála v Thorovi, takú tú, neviem jak sa volá, ale je taká sympatická celkom. A bude tam vlastne hrať s ňou Thor, takže zrovna celý film vykradli. Ale jakoby vyzeral to vtipně celkom ten trailer, no. Jakoby, já jsem zvědavý, mě totiž docela, jakoby ta série mě docela bavila. Jo, mě těž bavila. A už jako když jsem byl malý, a trojka má nějaké se nebavila, jako to jsem viděl raz a už asi, jsem se nevracel. A jednička, podle mě, ale tohle to byla dobrá doba, no. A hlavně on se hovorilo teraz, že má být to Men in Black a Jump Street, 21 Jump Street, že jakoby to mají být nějaké kolabo, že by oni dva mali být v tom, pustý. Ale nějak to nakonec nevyšlo. Já se těším na Bad Boys. Já moc nevím, jo, to bude dobré podle mě, to může být dobré, no. A to už se už dotočili, už prý mají dotočeno. Aha, High 2. To jsem taky zvědavý. Může být dobré. A co ty Avengers, ty jsi byl na Avengers. Jo, jdeme si to vyspojilovat, pozor. Upozornění pro všetkých, spoilery nejbližších 28 sekund. Umřou všichni. Ne, já jsem na tom sám ještě nebyl, takže jestli tady padnou nějaký spoilery, tak sám budu naštvaný. Jediný spoiler, co vám povím, je, že Thor je Homer. Thor se premenil prostě na mě. A všetci, kdo to uvidíte, tak pochopíte, o čem hovorím. Jo. Budu mít vousy barevný. Ne, ale jakoby s chorchovaním a fajdo, tak se bude zajebávať. Nebo takhle? No, akoby nemůže začať huliť, jo, ale bude taký úplně, že to piči, že len doma prostě, furt pivka a hrajú PlayStation a pičoviny. To jsi ty, jo? No, jako já nepím pivka. Já jsem si, že ty tvrdě pracuješ a takhle. Já hrozně tvrdě, já se nezastavím, ty kokot. Nezastavím se na tom PlayStatione. Dokázal bys sem dávat takový repíky? Repíky staré matere 22. Takže... Repiky starej matere? No jasný. No asi ne. Kdo dokáže dávat to, čo Rytmus? Tak já nevím, posledně jsem dal docela dobře. Ale chápeš, každý, kdo má disoval do rokály zapísal. Ne, nějaký jiný bar by to chcelo. Era Bengo Robots na rozlučku král zajebal. Chápeš, to jsou prostě roky driny a Rytmus proste si bez efektov, bez autotonu, bez ničoho vždycky zarepuje tu na v tých repíkoch starej matere, ukáže tam nejaké auta, teraz tam na Gčku jazdí po trave a ešte na začiatku predtým, než začne repovať, sa ospravedlňuje alebo akoby vysvetľuje, že prečo si minule prešiel po tom telefóne, že on si na, v tom minulom dieli mu nehal telefón na zemi a prešiel si ho. Ja sme to řešili. Yes, no a teraz sa akoby to hovoril, že prečo to spravil, že som mu nechcel ho pripojovať Bluetooth reprak, že tak preto ho nehal na zemi. Potom si ho prešiel, že frajer. No a potom tam išli boxovať a ona je také, že veľké rukavice tam mali, že zo srandy a boli tam aj normálni boxeri a normálne si tam dávali. To celkom halus, ale najlepšie bolo v tom minulom dieli, jak boli si říkal, že o tom možná přestane bavit po té autu aréně, ale asi ne, jako ne, podle mě to bylo, ale jakoby není už taký feed mi príde, alebo jakoby neviem, mal tam veľkú mikinu a tak, takže to nebolo vidno, ale možno to bolo kvôli tomu. No každopádne sa mi viac ľúbilo, ak boli v tej cigánskej dedine a tam sa mlátili tí typci v tom minulom dieli, to bolo skvelé. Tak chápeš, to sú teďka čávičky, čilíčko, on tak měl vždycky pohodičku, mi přijde. Jo, ale tvrdě maká, ale zároveň teďka, když nemá ten důvod, jakoby, že nemá ten cíl, jo, jakoby, že nějaký zápas prostě vyloženě, který jakoby, ho čeká nebo tak, tak si myslím, že jakoby nepotřebuje. To podle mě makají na kontrafakt albume, doufám aspoň teda. No, nebo na dieťati. On robí teraz aj nejaké tie bangorovky. To je akože to ti tiež veľa času zabere vzťah a staranie sa o dieťa, žena určite má. Chápeš, těhotné ženy prostě mají různé nálady, to asi není úplně lehké, že to žijí takto. Homer táta 2020. Ty pičo, to sa ne, ale tak může se stať. Hele, doufám, že nebudem táta někomu, jako je například YNW Melly, ktorý vlastne je momentálne obvinený z vraždy svojich najlepších kamarátov. No práve doufám, že nebudú mít jako takovýho kamaráda nebo takhle. Čus brášku! Podľa mňa ty si ten, čo vystrieľal celú tú školu alebo niečo takéto. Ne? Jo, ty si podľa mňa hrozný psychopat. Myslíš? Myslíš ako to asi ho teda? Ne. Ne, podľa mňa ne, ale vieš, že chceš doma, ty vole. Že si taký, čo? O psychopata doma? Chceš takovýho psychopata doma. Lebo si taký, že hrozne pozitívny a raz ti z toho prepne a úplne dojdeš, že všetky nás vystrieľaš. Ne, určite. Games.cz vydávajú nové video, takže určite si to chodíte tiež pozrieť, to mi tu prišla notifikácia. No, ako blbé je, že dostal tento trest, alebo akoby stalo sa to celé na Floride, kde je možnosť dostať doživotný trest. No takže trest smrti. No, to som myslel, sorry, trest smrti. Představ si, že fakt, ale tak já nechápu, že proč bys zabil z kámoše, jako musel bys z něho hodně nastat, abych tě zabil. Tak v pesničke spieva, že každé ráno vstanem a mám vraždu, akoby myslím na vraždu, alebo niečo takéto. A jeho prezvisko je Demons, bráško, tak akoby čo chceš? Tak nic, no, tak prostě třeba budeme aj svědci toho, že popraví jako rapera, který dneska je v trendech. Hej, ale to by bylo jakoby dobré pro jeho hype. Ale podle mě se to nestane, že by lidé jakoby proti tomu bojovali, že by nějakou petici možná spísali. Jo, myslíš? Alebo nevím, jakoby so zákonem. Máš viděl taky, jak když ho chtěli deportovat zase zpátky, tak... Škoda, že nám ho nedeportovali. Jakoby jsme mali vlastné koncerty tu na... Američania by to mali za úplně drahé peníze a nemohol by tam jít za mít úplně. A ještě by si úplně celý UK sám změnil, ty vole. Že by UK sám... A tak ten UK drill, to je dost jakoby podobné už tomu trapu. Mi přijde také tempo, to má pomalšie. Ale ako možno by, no, ale tak v podstate zmenili UK sound, keď je UK artist. No ale čo sa týka akoby nejakých artistov zahraničia, tak máme tu jedného takého imigranta, Hugo Kafumbiho. No tak to je takový, že... Teraz tu boli včera na Václaváku pochody Ortelu a takéto ľudia. Jakoby byl hodně velký fire včera. To bylo hodně trapný. Klíčenky teda jako... Ľudia tam chodili s banermi, že stop islám a stop imigrantům a tyto pičoviny. Pokud sledujete a posloucháte Ortelu, vypadněte z tohohle kanálu. Děkujeme. Pravda je. Nepodporujeme. Samozrejme, zdravý nacionalizmus by každý mal cítiť niekde v srdci, že je z nejakej krajiny a nejak to filuje, ale ako netreba to podľa mňa úplne preháňať, že toto je moc. A netreba sa báť, však koľko imigrantov ti zatiaľ ublížilo? Tebe? Mne iba Kafumbi. Zlomil mi srdce. Ne, Kafumbi má nový jakoby track. No je to diss, je to jakoby on se tak nějak přidal k tomu, To byl spomenutý vlastně v Lukasovom tracku. No, jako jo. Jsem to troška opíral, že tam byl nějaký problém mezi ním a na našem kanále právě vyšlo nové video Adidas Night Jogger. Na kterým jsem vyšel já. Z Lučopu, takže no. Určitě to choďte pozrieť tiež. Ale zpátky k Hugo Kafumbimu. Je to prostě diss track, především na Hugo Toxe. Iba. Ale nevíme, co přijde dál. Ale myslím si, že už toho moc nebude, podle mě. Já si myslím, že už... Akože nerozvírilo to podle mě úplně vody. Tak, co se týče Toxxxe, tak si myslím, že toho to hodně oživilo, že v dnešní době... Ale myslel jsem Kafumbiho. Jo to jo, ale Kafumbiho, vidíte, se podívej jakoby na ty komentáře, že většinou tam jakoby... A to je kvůli holubí vole rodince a holubímu stádu, který prostě se zastává. Ale jinak podle mě, kdybys úplně zapomněl na ten text, že co tam vlastně dává a že to je distrack, kdybys prostě vymazal, jenom slyšel hůlání, tak si myslím, že jakoby Kafumbi vnímá hodně dobře jakoby hudbu nebo Rytmus i flow, jakoby takže to má na poslouchání, nebo takhle jakože. Podle mě nevie spraviť bangera, alebo niečo tam chýba. Uvidíme, čo ten jeho track so Smoke Propom. Ale ono furt mně přijde, že to tak jako napůl, víš, že jak dává napůl češtinu, napůl angličtinu, tak aj napůl je to celkovo. Tak ho i tak no přesně, víš, že jakoby lidi vnímají napůl. Přesně, no. Ale to no, se zvědavej. Já teďka nevím, jestli už ten track právě s tím Smoke Purpem jako vyšel. Podle mě ne, podle mě se na to čeká. Myslíš, že jo? Či vůbec někdy vidíš, jak už to jakoby hrozně dlouho to. Ale, no a na konci... Ale jakoby stále jakoby výhra toho beefu jde k Lukášovi, k Toxovi. No. Lebo jakoby ten jeho poslední track, ten to ukončil prostě. Zase jakoby vem to tak, že si myslím, že ten Toxův diss dostal velký jakoby hype díky tomu, že právě Lukáš na to odpověděl, víš co, že prostě... Že víš, že teďka je to prostě top v trendy nebo takhle, že vlastně Tox má trošku menší kanál, nemá tam tolik podle mě jakoby odběratelů, ne, myslím. No, tolik ne. A jakoby, že víš, že pro něho, když jakoby, že na to, že by to vlastně jakoby, když on to udělal, tak na to lidi čekali a věděli, že víš, že vlastně víceméně tam je jedno, že tam je ten obrázek nebo není. I kdyby tam byl videoklip, tak právě přesně, i s tím obrázkem dosáhne to stejný, protože jakoby nejde tam o to, spíš, že ty lidi si to chcou prostě poslechnout, víš co. Jakoby jo, ale je to dobré. Jakoby je to aj hudobne dobré, vieš. Jo, je to v pohode. Ja som si myslel. Akože ty hovoríš, že má Tox views vďaka Lukášovi. A však to práve to presne Tox takhle adresuje funguje v tom tracku, ale to je práve ten vtip, že on to má v piči. Že on to tam presne povie, že teraz ma začnú počúvať tvoji fans a teraz si vypočujú celú moju kariéru a budú z toho v piči, že akú hudbu robím a takto, vieš, že... No. On to prostě extrémně vyhrál. A teď chvál, napište nám do komentářů, kdo zandal na ten private mode od toho Toxxxe líp, jestli Kafumbi, který to tam má na konci toho tracku. To bylo dobré, že jako na konci použil ten private mode, to jsem ocenil. A nebo jestli to teda dal ještě ten starší Toxíček. Fú, co ty Boga. Jediné Bogo, čo potřebujeme, je The Mag logo. No, čínskou tržnici ta dneska frčí. Jsem slyšel, Gnár v tom vystupoval, máme to prej natočený a DJ Luxena. DJ Luxena, docela už se to jakoby worldwide rozjelo. Ne, to byl DJ... Koho to byl DJ? No, DJ Luxena. Ne, toho druhého. Toho druhého? Ne, to byl ten stejný, to byl ten... Ne, to byl... King Folk John. Ne, to nebyl Luxena, to bylo... Nightlovelo. Jo, Nightlovelo DJ. Do prdele, teraz sme si zasekli. No, tak spousta lidí s náma spolupracuje, určitě se těšíme i na další spolupráce, co se týče zahraničních interpretů a takhle. Jo, jako já jsem rád, keď nosia věci, čo my vyrobíme. Já si hlavně prostě cením, že víš, co podle mě jakoby reálně tomu nerozumí, ale vzhledem k tomu, že vědí, že to chápou, že poznají účaj na tom marketu určitě. Tak to cením. A určitě poznajú aj Supreme a ich box logo a každý by určitě chcel ho mať teraz Svarovský prevedení. Právě. Kolik tam byl? Tam bylo snad nějakých 1200 Rysel? No. Já jsem to nehal otvorené, tak můžeme to pozrieť. Zdravíme Space Toners. Řekni něco, pozdrav nějak naše diváky a fanoušky do TMCZ. Vole, já mám volám na zatáčení. Jo, musíš pozdravit teďka. Zdravím všechny. Mágu. Tak jo. Tak tě taky všichni zdraví, prej. Tak... Prosím tě, máš dneska něco v plánu večer? Ty Máro, tak dneska jsem jenom tvůj večer, jo? Hned jak dotočíme, tak si zavoláme. Ale budu jenom tvůj, slibuju. Fuck bad bitches. Čus, čus, čus. Tomu se říká true love. Jo, je to krásné. Hele, pláštěnku jsem chtěl, Supreme, mega. A to box logo z těch Svadovsky, tam bylo nějaký kolik? Tam bylo těch kousků na tom nalepený. Co je to teda cený? Mega tam toho bylo. Jo, to sú retailové asi, že? Neviem, akoby za koľko sa to risoluje. No, boli vlastne trička, aj mikiny, všetky to mali akoby z tých diamantíkov vyskladané to box logo. Vyzeralo to kruto, bo sú to tie najpredávanejšie, najžiadanejšie colorway box loga, proste čierna, šedá, modrá a červená. Proste to najlepšie, čo mohli, vyťahli na to 25. výročie, podľa mňa opäť skvelý ťah. Ďalej tam bol ten hemok, jakoby to tá, som chtěl mega, to mňa stane, že to neviem, no prostě jakoby víceméně hopací sík, ale tak jakoby, že v nej môžeš spať jak larva. No, larva. A ináč, ale to je jakoby super, lebo jak fúka vietor, aj v lete, tak ti prefúkuje a je tam moc príjemnejší podľa mňa. A mega se v tom dá usnout třeba, víš co, takhle, a přesně, jakoby jak fúka ten, je to super. Akurát, no a v zime je to tiež dobré, lebo si jakoby nad snehom a nemáš toľko, nejde ti toľko zimy zo zeme. Potom tu boli také ponča, akoby nejaké nepremokavé, to vyzerá tiež cool. No to je ta pláštěnka, to se mi líbí, to jsem mega chtěl. Jestli to někdo vychytá, hej, jestli to někdo máte, napište mi, možná si nějak domluvíme. Ale nevím, nemám moc peníze. Tak keby to někdo mal a chcel by vyfajčiť penis, tak píšte Forgenovi. Ale tu boli nejaké obyčajné akoby utility pouch, nejaké crossbagy, shoulderbagy a takéto sprostostičky. A potom ešte krásná košile, to sa líbí zase mne. Ta košila, to sú podľa mňa češne. Čerešne a potom je tam ešte to... S červíkama, myslíš, že s červíkama aj? Podľa mňa jo. Tam budú červíci. Jo, preto je to také drahé. A potom je tam ešte to s tou vrtačkou ručnou, to je tiež super, šrobovačkou. Ta reflexní kšiltovka, taková zelená. Nejaké ďalšie random veci proste. Dá sa. Ale tie box loga akoby rozjebali to. Dobre. Bum! Bum! Presne, OK. Kámo, úplne nám z toho vybuchlo studio. To snadne. Teraz sú na také plamene úplne. Troška ASMR pre vás. A ideme na mobily a hry. Kategóriu od pána Forgena. Tak čo? No, tak... Tak ten Samsung Galaxy Fold, no. Tak to je docela fail. Tak to je hodně fail. Jakoby ten rozkladací telefon od Samsungu má na povrchu takovou jak fóliu, ale není to fólia, prostě vyzerá tak fólia, je to tam prilepené jakoby dost pevně, ale ne dost pevně na to, aby se nikomu nedojebal. A nějaký jakoby recenzenti ju chceli odlepiť a keď to začneš odlepovať, tak se ti rozjebe polka displeju, lebo vlastně to je súčasť toho displeju, aby se mohl ohýbať, to je taká plastová. Akorát niektorí sa normálne stalo, že akoby sa spravila bublinka pod tým a potom, jak to zatváral a otváral, tak sa mu tam ten displej dojebal, vieš. Jo. Že akoby dosť dobre. Myslím, že aj posunuli. Myslím si, že Huawei asi na to, že teda tým pádem... A oni to tiež ešte nemajú v predaji. I'm not sure. Neviem, jak to je tam presne. Ale o nich sa mi aj viac ľúbi ten mobil od Huawei. Jo, mne sa také asi ľúbi. Je užitečnejší, nebo praktičtejší. Jo, presne, praktičtejší. No, ale ten... OnePlus 7 teďka, to je novej telefon vlastne. OnePlus je vlastne taká značka, čo začala na Kickstarteri, myslím, s tým, že budú robiť telefóny, ktoré majú vnútri diely z tých úplne najdrahších, ale za čo najnižšie ceny proste. Jasne. A teraz už sa vybudovali, že už sú tie telefóny trocha drahšie, ale stále akoby za tú cenu dostaneš proste to najkvalitnejšie v podstate, čo môžeš mať v tých telefónoch, že sú fakt brutálne. To by som si kúpal, keby som nemal Samsung. Ja asi, kdybych neměl iPhone, tak bych si nekoupil nic, ale... Tak bych si byl bez telefonu bráškou, Nokia starou. No, asi tak něco ne, dělám si srandu, měl jsem předtím taky, ale prostě přijde mi, že už jakoby se aj posunuli, že teďka měli to představení a že si dali normálně i pro veřejnost jako koupit lístky, byly přepočtené nějaké, myslím 18 € nebo něco takového, prostě nějaké okolo 500, 400 něco, nevím přesně, ale byly během několika sekund jako pryč, víš, že prostě vyprodaný, že ty lidi o to mají zájem a celkově ten telefon a ten trailer na to prostě vypadá dobře, to preview. A prostě vypadá to, že budeme mít úplně celý displej, žádný výřez. A ta kamera bude vlastně vycházet z hora. Přesně. Jakoby čo je zase nevýhoda, že tam máš nějaké mechanické části a může se ti to dojebať, ale je to podle mě úplně v pohodě řešení. Potom ďalej tu máme Fortnite a Avengers Endgame, čo je vlastne, tam spravili také kolabo, že vo Fortnite sa budete nejak zabíjať akoby Thanosová armáda versus Avengers. Neviem, jak to funguje, že či úplne všetci sú Avengers alebo to, lebo predtým to bolo také, že jeden hráč za celú hru sa mohol stať Thanos alebo niečo takéto a to som sa nikdy nestal. Takže dúfam, že sa mi teraz podarí sa stať nejakým Avengerom, uvidíme. Dneska to vyskúšam, ale ináč akoby Fortnite nehrám. Vieš prečo? Lebo do toho treba strašne veľa času investovať, keď chceš akoby sa dostať na nejaké lepšie miesta. Asi hej. A to bohužel nemám. A čo, no, čo toto je? Tohle je to největší bomba, jestli jste sledovali nový vlog, Cringeek, kde vlastně úplně na konci jsem byl na Lil Xenovi a byly tam různý zážitky z vlaku, z cesty, z Opavy a takhle, no prostě repoval jsem tam. Myslí Lil Xena. Lil Xena. Xena. Malá Xena tam byla. No a prostě přišli tam za mnou nějací týpci, já jsem zrovna, to bylo dvojitý natáčení, oni něco natáčeli, já jsem taky natáčel ten vlog a oni na mě, že hej, můžeš repovat tohle? A já úplně, že ty vole. A hned jsem si říkal, zavolejte DiCapria. No a pak jsem si jako vyřekl, že hej, mohl bych tam zandat nějaký bar, víš co. No, a pak tak se zandala, řekl si, ty vole, mohl jsem dát nějaký lepší, ty. No a pak jsem si řekl, a tak ty bars ještě radši dřív nahraju a zkusím je vydat, než to bude vedit jako no, to videjko. Ale se tam objevil i Xanax. Jo, byl tam i Denis Xanax a byl moc. A pozdravujeme týmto pána světa. Ale byl tam i Louise, který jako jediný podle mě mega dobře randal, Louise. To je interpret, který je vlastně... To je tam na konci s tím vlastmi, či? Yes. A potom byl až taky ten... Takže se na to podívejte, je to docela sranda. Ale toto je dobrý, on. A já budem v budoucím díli, když jsme hráli v Pěšťanoch a oni tam došli. Fakt? Jo, a víš, co jsem tam dával? Co? Nafotím, natočím, zatočím, otevně, nečekej zločin. Ej! A potom jsem se dojebal a já úplně, že koukot prijebaný text a začal jsem tam normálně. Kámo, úplně si ke mně teďka, co si doneslo v tom smyslu, že jakoby to mělo být i u toho Vláďové reakce, ty jsi mi to říkal. Vláďový, jo. Láďový? No. Vláďu to bylo, ale u Láďu ne. A já jsem si říkal, co by na to ten Smack řekl. No, on mu to ukazoval. No, ale my jsme se to nedozvěděli kvůli tomu, že Vláďa... Kvůli tomu, že ty Vláďa na to... Ne, že ty jsi to zablokoval. Já to nemám, já jsem... Ne, ty jsi to claimoval, vole. Stačí 5 minut a máš to potvrzený. Potřebuješ zarábať hrozně, tak si to claimuješ po celém internete a teraz nejsi v tom. Mně se o to právě strají jiní lidi, takže já jakoby to můžu jenom schválit a dát výjimku, ale prostě... Blbý, no. Tak aspoň máš o starosti míň, víš co. No ty nejsi aspoň o videu. No, takže jestli by vás to zajímalo, napište to Láďovi poslední fotku do komentáře, jako co má na Instagramu, že je, chceme vidět, jak jsme reagoval na point. Okay. To asi jako uvidíme. Vzpomená najnovší hudbu. Co tu máme? Továreň na Flex. Conspiracy Flat a Továreň na Flex. To jsme slyšeli v tom studiu, že? No a hlavně v tom autobuse to pouštěli a zpívali si tam furt. A on tam aj Conspiracy Flat, myslím, že dává nějaké vokály, ne? No, myslím si, že jo. No Astra ne právě, že já si myslím, že... Cruel? Jo? OK, může být, já jako nevím. Je to blbé, že jsou dvaja, všade si píšu Conspiracy Flat a člověk jakoby neví, jako o kom je reč v podstatě, víš. A myslím si, že víc jakoby asi... Že buď... U nás v Česku víc vnímají to. Ako skupina by podľa mňa mali viac robiť spolu. No. Že všetko by, keby robili všetko spolu a všade by boli obidvaja, tak to dáva zmysel, ale keď sú každý sám, tak podľa mňa by tam mali mať nejaký ten svoj předným. Dokážeš si úplne predstaviť, že by Conspiracy Flat mohli byť fakt jako duo, který bude CZSK scéna vnímat prostě jakoby nějak nejvíc originálně a soundci budou třeba live tvořit, chápeš? Že jakoby tak, jak produkují, tak to můžou live tvořit jakoby na té showce a nemusí jakoby pouštět tracky, které jsou jakoby už známý jakoby jak DJ, ale můžou prostě, a myslím si, že by to právě fungovalo zrovna u nich, že mají jakoby dobrý sound a... Tak máte tip, chlapci, můžete napísať Forgenovi, proč to nepojde. A daj tu máme... Pardon. Daj tu máme... Ne, to byl Smack a Gleb. Ale ešte sme nepovedali Conspiracyho a Louisu. No ale tak k Conspiracymu už sme sa vyjádřili. A k Louise? A k Louise ne, ale ja si myslím, že o to ešte uslyšíme. Jo, teraz som videl, že ako sú spolu v štúdiu a makajú na nových trackoch, takže to by mohlo byť cool. Ona je podľa mňa ako fakt dobrá reperka. To. Že je to mega zajímavé. Je mega, mne sa líbí a přesně jako by Slovensko to je dobrý, že to je taková, neviem, fakt ja neviem, nechci říct, že Ales je jakoby špatná nebo tak. Nechci říct, že Ales špatná nebo takhle, jakoby každý, já nevím. Ale prostě jakoby, že přijde mi, že co se týče toho ženského rapu na Slovensku, tak si myslím, že jakoby to jo, může být, víš, jakoby, má, to, že... má to taky modernější zvuk, přesně, že dále zrobí taky klasickejší. Yes, yes, yes. A toto je fakt moderné a fakt jakoby aj dobré texty a všetko jo. A úplně jako mám z toho ale, vždycky taky ale... dobrý feeling. Ona to vie dobre tak opísať a jak sa s tými chalami stretává, mm-hmm. Tak to jak je to nevychádza alebo vychádza. Je to super. Ale zase přiznám se, že co se týče Louisy, tak vlastně Martin Ach s ním měl ten track Já jo, a moje side a teďka vlastně Indigo s Martinem Achem udali, jakoby zremixovali a Louisu z toho jakoby no oni nahradili Indigem, víš co, nebo takhle a tahle verze se mi líbí, no mně se to líbí, víš, tak mě to je jasné, jako, tak je to české no. Jo, ale takhle to funguje, kámo. Je to tvoje kámoše. Jasné. Ty máš na to zkreslený pohled. Já na to mám trošičku srdíčko, no, že když to jakoby takhle cítím. A ty počul jsi originál předtím? Predtím? Předtím ne, až potom jsem no, to tak pustil. Chápeš, to je nefér, já poznám já a tvoja side už pol roka. Jasně, no, a že jakoby... A jakoby to... ta nová verzia je těž dobrá, ale prostě chápeš, si povím, že OG verzia je jedna prostě. No a čo ten Smack s tím Glebom? No, drž hubu. Ty drž hubu. Drž hubu. Další nový společný track. Commander jim byl zase. Další společný banger. Prostě rozjebaný hlavičky. Já ne, nevím, podle mě mošpity obrovské, ale už je to na mě je tohle prostě jakoby už fakt jakoby masakr, víš, jakoby na mě je to prostě moc a dokážu si představit, že já nevím, budu moc a budu ve 3 hodiny ráno hrát after a že to tam zadám a prostě to jedeš, vole, ale a přes den bys to asi nepustil. Ale přes den asi ne, no, leda kdybych usínal, že bych jakoby jel non-stop a ten druhý den už bych jakoby tohle, tak bych si... Tak oni spolu mají line party tracky mi přijde, jako hodně, no, mají hodně ostrý, ale tak to je jejich žánr, víš co, obou dvou. Jo, ale každý jakoby robí a i nějaký slabší, ale zase asi když ale tyhle jejich fanoušci jakoby to jo. A to je super, vieš čo, presne to podľa mňa tí fanouškovia chcú, aby spolu spravili taký banger, že keď sa to niekde pustí, tak sa to rozjebe proste všetky kluby. A back to back môžeš púšťať furt a furt, proste to funguje jak hovado. A lyrické shotgun asi tiež, ale to bohužiaľ v počítači nemám. Ja to mám, lyrický shotgun. A hrávaš? Na ich, pum, bum, na ich, yes. Na ich, six. Bum, na ich, six, bum, bum. Jdeme dál. Brr, bol som ten... Nevím, jaký kid. Ale Gold Kid, kámo, dvojka bude nejspíš. Bol som ten šialený kid, dneska som len Gold Kid. Gold Kid dvojka bude. Jo, je tam nejaký leak, kde spravil taký beat a Nintendo rapuje. A napsal to tam, jako napsal to. Že možná jako by len tak, ale... jakoby, že třeba z hecu, víš, jakoby... Jo, ale Gold Kid bylo by to v pohodě, super, já mám... super projekt, takže kludně jsem za. Ale i Gold Cigu mě hodně bavilo. Popravdě... To je prvé? To jsem jakoby asi tak nešel, že to bylo fakt kvalitnější produkcie, lepší rap, lepší celkovo. Jo, je pravda, že Gold Kid jsem si jel o dost víc, jo. Ale Gold Kid sjedu díky tomu, že tam je Savana, ne, ta je vlastně na Gold Kidovi. A co je na tom, na Gold Kidovi? Na Gold Kidovi. Na Gold Kidovi je Savana. Jo. Takže díky tomu, že tam je Savana a intro kámo, který je fakt super, jak tam graduje, tak mě hodně baví. A ještě mě i hodně baví, co tam je Mode, takový to... Víš, co myslím? To, co dělám v noci, nechceš vědět mami. Ja, no, a to není ono asi. Jo, jako... Káp na hlavě, na krku mám čaj. Páčilo se mi na tomto, se mi najít páčilo to, že je to něco nové, ale bylo to hrozně krátké a hrozně také rychle. Ale toto byl už taky fakt dobrý album. Jo, a potom jakoby ten 7 byl tiež super už album. Už takový profi, ale už jsem z toho cítil trošku jakoby... Já nevím, já už jsem v tom cítil... Smutné to bylo na mý vkus možno. Já jsem si to třeba tak nejel tak moc jak Gold Kida. Já těž jsem si Gold Kida. Mně přišlo, že už se to jakoby dostalo k těm... Jo, tak Forgen počula hudbu podle toho, k jakým lidem se to dostalo. To ne, to vůbec. Ne, já časek to kam se to dostalo. Ne, tak přijde mi, že když už se to dostalo jakoby do těch rádií a když tam jakoby víš... To když vyšla, rádia, jo, tak určitě víš, jakoby sedmičku hrají. Třeba minimálně. A z Gold Kida nehrali? A z Gold Kida právě nevím, podle mě to už bylo taky, že už jako víc, ale podle mě ne úplně. Ne, podle mě jakoby dobré, mě nevadí, Mně se prostě spíš víc líbil ten sound asi, víš, jakoby u Gold Kida. Jo, jako mně se prostě... těžte produkci a všetko, aj to, podle mě Deky na to mala i jinou zásluhu, že jakoby se radili, že čo, jak spravit a takto věc. A přesně to sedmičkou chcel Nintendo si spravit album úplně podle seba, kde mu jakoby nebude nikdo nějak extra hovorit, že čo by tam asi malo být, alebo taky něco, víš. Ale bylo to těž dobré, ale samozřejmě bylo to jiné, no, takže Gold Kid 2... Jestli si udrží Gold Kid 2 nějakou takovou podobnou zvukovou a hudebně jakoby nějakou stejnou jako tu, nebo aspoň podobnou. Tu kvalitu, aspoň keď si ju udrží, tak myslím, že to bude ďalší skvělý album. A právě, že oni se obidva ještě posunuli, takže by to mohlo být ještě o něco lepší. Tak, čo jinak, další dobrý track je... Radikál šéf, čunává rýšně. S Dimerom na featě, nějakým Alexi Strojom na produkci. Je to dobrý, Paťo Soldan, Dumping Don se postrali o kamery. Spolu jo? No on mu tam dával, Paťa Soldan neměl nějakou segment kameru, ale co si píči, vlastně Dumping Don se hlavně o to nejvíc postrali. A dobrý je to, tak je to první trendy, ty vole, na Slovensku, no. Ale ten beat je fakt dobrý, že fakt taky úplně banguje, akorát nechápem, co tam na konci trepe ta typkyně, že tam trepe za pičoviny. Že tento beat je loop tý obmedzený čurák. Ja neviem, nejakú takúto pičovinu tam povie úplne od veci, neviem na čo vysvetľuje, že čo je s týmto beatom a prečo by mali byť akoby ľudia obmedzení. Ale akože chce asi je ten beat vykradnutý a oni akoby chcú tým povedať, že není vykradnutý, lebo je to iba nejaký loop alebo niečo v takom štýle. Ale teším sa na to a co se týče akoby toho, tak se bude brzy natáčet i nový videoklip Basic 3, kde se objeví na featu Indigo. A na videu. A i na videu. Forgen. A to já nevím, já tam asi nebudu, ale možná jakoby pojedu s nima na výlet. Chtěli byste, abych s nima jel na výlet? Chcete vidět Forgena ve videu? Ne, pojedu tam možná s nima pofilit do Berlína. No a teď tady máme track, na který jsem si řekl, že sem hodím, že není až tak zas úplně starý, je třeba 2 měsíce, nevím, něco takového. Víceméně je to Soundcloudovka od YNW Romance 361. A je to vlastně song, na který jste se mě hrozně moc ptali na Instagramu, protože včera jsem ho tam dával s takovou výhledu na mojí střeše, co mám tady v Praze a hrozně krásný a dojemný to bylo a napsalo mi třeba 40 lidí prostě, že hej, jak se to jmenuje a takhle, tak jsem si řekl, dáme to sem. Tak to mě napojili, ten Avengers zapsal 30 000 lidí, že jak jsem kokot. Takže aspoň víte, že máte sledovat Homer 821 a Forgen. Takže tak. A aj na Diora, ktorý je up and coming star. Ďalej tu máme leak na Yzomandiasovú novú skladbu. Je to také hodne trapové, hodne takým tichým hlasom tam rozpráva. Znie to super, máme sa na to tešiť. No a Schoolboy Q dneska, respektive pokud se na to koukáte dneska, tak už to asi bylo včera nebo předčerejškem, ale vydal nový album a je to fakt super. Schoolboy Q je taký new schoolový OG. Mně se to líbí, já jsem byl tady kdysi na koncertu právě, co měl v Praze a hrozně se mi to líbilo, dvoumetrovej bouchač takový, co tam byl a my jsme tam chtěli dávat blanty před ním, pak jsme to rozpalovali a on úplně na nás koukal a pak přišla ta gorila dvoumetrová a úplně, že hej, tak se to budeme tady jenom. Takže to byla docela sranda jako, ale Crash Talk je dobrý album a podle mě jako dobrý, že jsou tam aj dobrý hosti jako Travis Scott. On má vždycky dobrý, keď zavolá hostí a oni tam dajú ten svoj flair, tak väčšinou ten track dopadne dobre, ale akoby aj jeho nejaké extra techniky. Kid Cudi, 21 Savage, Black je tam, T-Dolla Sign, YG, akoby fakt sú tam dobře a Lil Baby. To je cool, že toho Blacka zavolal treba, že to je ešte malý rapper zatiaľ. Lil Baby tam je. Myslím si, že a hlavne on má takovou podporu, že přijde od okolí, že tak vnímá jako takového tatíka. McLemore ho taky kdysi sdílel hodně, baví mě to. OK, ďalej tu máme už poslednú vec a to sú akcie. Nadcházející akce. Tak... Dneska to je kokot mega dlouhý. Dlouhý, že jo? No... Tak ja neviem, ja tento víkend nič nemám, ale podľa mňa... My si jdeme podívat na youtubering, ne? Jo, asi spačíme na youtubering, sa tam zholíme s deťmi. Ne, to sa to niekde pozhulujeme, dúfam, že tam bude Ondra Vlček alebo niekto, nech dáme nejaké fotečky a buď Ondra Vlček, alebo Tari, alebo Kajumi, to sú 3 fotky, ktorými by som chcel odísť. No ja chcem vidieť Goga. Jo, Goga by sme mohli tiež stretnúť. No ale budúci víkend je tá najdôležitejšia, to je Mag Con, na to určite nezabúdajte, už 4.5. Sobota, Praha. Výstaviště Holešovice, spousta hostů, bude to fakt legendární, bude tam cukrová vata, popcorn, budou tam semínka, budou tam i semena, budou tam holky, kluci, budou tam tetičky, maminky. Bajca semena, všetky hey, holky, fakt, říkám vám, zmrzlina tam bude, na ksich, tak. Bude tam všechno a vy si to nesmíte nechat ujít a proto přijďte. A většina vlastně všechny vlny už jsou skoro vyprodaný. Teďka jsme myslím na 3. vlně. A je od HH Crew, jakoby ten album je vyprodaný. No, a ta tam měla být, ale nepotvrdili nám to, takže sorry, budete tam mít jenom... Píp. a píp. No, jo, tak nehávajte nám odber a napíšte nám do komentáru, či sa vám náš nový formát páči, čo by sme mohli prípadne zmeniť a my sa na to vysereme. Dávej like, sdílej to mezi kámoše, odebírej, komentuj a prostě sleduj. Buď ready a já doufám, že fakt na tom Mekonu všichni přijdete a že udáme takovej prostě náš, že budeme všichni, já nevím, fakt se na to těším, že to bude takovej v podstatě náš youtubering, vole. Jakoby jo, no. Jakoby jo, bude to prostě na youtubery, nikdo nezavolal, tak si to musíme spravit sami. Přesně, no. A myslím, že to bude fakt dobrý. Pre celou kulturu. Přesně, dobrý pofel, i když jste úplně z jiné strany republiky, jestli jste z Ostravy, jestli jste ze Slovenska, tak přijďte, protože to bude... to oplatí, no, že uvidíte tam viacero umelcov, viacero influencerů. Bude tam bez tak i trade zóna, ne? Jo, takže můžete si vzít nějaký, co už nechceš nosit, tam můžeš vyměnit. Přesně. Můžeš třeba, já nevím, jestli nemáš moc peněz, jsi jako já, tak prostě sedneš na vlak, fakt poprosíš mámu, aby ti to zaplatila. Pojedeš do té Prahy na ty výstaviště Holešovice, vezmeš tam nějaký své staré tenisky a vyměníš je a ještě budeš mít tady na drogy. Hej, víš, jak to musíš, že začneš Začneš so sponkou alebo nejakou spinkou, vymeníš to za niečo lepšie a nakoniec skončíš s domom. Jasný. Nakoniec iba, že no tak tu nás som to vymenil za barák na Malibu. Ty vole. Přesně no, však tak to chodí na Mekoni, tak to bolo naposledy. Začal bych se semínkem nejakým a postupne... A pak sa vyrastie taká rastlina a ty iba, že... Jo, to byla dobrá kamošská rastlina. Jo, díky, že jste vykupili náš 420 merch za nějakých 18 minut. Ale budete mít možnost ještě nějaký něco pokoupit i u nás na Mekonu. Na Mekonu budou zase exkluzivitky, toto už do predaje nepůjde.